Vítejte na sérii webinářů o dvojazyčné Montessori. Dobrý den, jsem Amy z Bilingual Montessori. Jsme tu, abychom vás podpořili při budování silnějších dvojazyčných programů. Tato série webinářů byla umožněna díky financování programu Erasmus Plus Evropskou unií. V tomto webináři se nám představí 3 ředitelky Montessori škol v Evropě, které neúnavně budují úspěšné dvojazyčné programy na svých školách. Každá z ředitelek se na začátku videa představí spolu s moderátorkou Mirkou Vlčkovou, která je zakladatelkou a nadšenou ředitelkou Montessori institutu v Praze. Poté se podělí o své jedinečné zkušenosti a vy se jejich prostřednictvím dozvíte různé možnosti, jak se v této velmi velké výzvě orientovat. A uvidíte také některá společná témata jejich řešení, kreativní i praktická. Každá škola je jiná, protože neexistuje univerzální řešení, protože každá škola je závislá na kultuře, ve které se nachází. Pojďte si tedy poslechnout, jak se dělí o své vlastní příběhy dvojazyčných programů. A pokud se chcete podělit o svůj vlastní příběh, pošlete nám e-mail na adresu hello@bilingualmontessori.com. Děkujeme za sledování. Vítejte na panelu o úskalích budování dvojazyčných programů na základních školách. A já se moc těším, plánovali jsme to velice dlouho a až se tyto dámy představí, naši milí posluchači pochopí, že pro nás nebylo tak jednoduché to naplánovat, protože tyto dámy jsou ředitelky škol a jak víte, ředitelé školy jsou opravdu neustále zaneprázdněni, nemají nikdy čas dělat věci navíc, takže bych vám 3 nejprve chtěla moc poděkovat, že jste sem přišli a strávili s námi tento čas a podělili se s námi, s našimi posluchači o své znalosti a zkušenosti. Poprosím vás, abyste se nám představili, ale ještě předtím vám řeknu, že se jmenuji Mirka, pocházím z Montessori institutu v Praze a jsem součástí projektu Erasmus budování dvojazyčných programů v Montessori základních školách. Takže mým dnešním úkolem je facilitace tohoto panelu. Vaším dnešním úkolem je podělit se s našimi posluchači o své úžasné zkušenosti a znalosti. Takže pokud by se jedna z vás ujala té cti a představila se, a pak budeme pokračovat v rozhovoru. Děkuju vám. Možná Alexandro, jestli byste nemohla? Ano, dobrý den, děkuji za pozvání. Jmenuji se Alexandra Stigrová, žiju ve Vídni, vedu základní školu Montessori a děti jsou ve věku od 6 do 12 let, od 1. do 6. třídy. A máme takovou velkou skupinu, takže jsou všechny v jedné třídě nebo ve 2 místnostech a máme hodně angličtiny, o kterou se potom později podělím. Děkuji vám moc. Hanka, prosím. Zdravím, jmenuji se Hanka Chramostová, jsem z Prahy, z České republiky, ze středu Evropy a vedu školu, nejen základní školu, ale také máme komunitu Batolat a základní školu a program pro dospívající. Vybudovali jsme dvojazyčný systém v každém oddělení naší školy a později řeknu víc i o naší historii a o tom, kde jsme teď. Děkuji. Bude zábavné poslouchat o vaší cestě. A Lucy, mohla byste se prosím také představit? Děkuji vám. Dobrý den, ráda vás všechny vidím a děkuji za pozvání. Jsem Lucy Wellstead, jsem zakladatelka a ředitelka Montessori Cordoba International School a náš projekt je starý již 10 let a máme od kojenecké komunity, dětského domova až po základní programy. Pocházím z Británie, ale do Španělska jsem se přestěhovala asi před 20 lety a nyní jsem se zde usadila se svou rodinou. Jsem také partnerem projektu Bilingual Montessori. Děkuji vám. Jsem velmi ráda, že jste tady a musím se vám přiznat, že když tým projektu Bilingual zvažoval, koho pozvat, opravdu jsme chtěli pozvat nějaké zkušené, ostřílené ředitele škol,
A vy tři jste se okamžitě objevili, protože máte spoustu zkušeností a právě to sdílení zkušeností, které mají lidé z terénu, je jednou z hlavních aktivit projektu. Takže jsme opravdu vděční, že jste tu dnes s námi a že si spolu budeme asi hodinu jen tak povídat. Takže téma, které bychom měli probrat, jsou úskalí budování dvojazyčných programů na základních školách. Dobře, slovo úskalí jsme zvolili záměrně a začneme s ním hned, protože si myslím, že je opravdu velmi zajímavé, aby se lidé dozvěděli, jakých věcí se mohou vyvarovat od lidí, kteří už touto cestou prošli. A víte, ne každý to musí udělat, musí projít stejnými boji, jakými jsme prošli my, pokud jsme schopni se o ně podělit. Takže první otázka, kterou začneme, zní, jaká je největší úskalí budování dvojazyčného programu ve vaší škole, které vás napadá. A ráda bych požádala Lucy, zda by mohla začít. Myslím, že okamžiky, kdy si uvědomíte, že nemůžete mít všechno, že to nebude přesně tak, jak jste si to představovali ve své vizi a všechny ty drobnosti, které musíte po cestě doladit a změnit po cestě. Jo, to je zajímavé. Můžete nám o tom říct něco více? Můžete se tak nějak vrátit o 10 let zpátky, nebo když jste vlastně dělala nebo když jste vlastně začala přemýšlet o vybudování dvojazyčného programu, a jaký byl váš plán, jaké byly vaše naděje? Myslím, že v našem případě byla naše škola založena jako dvojazyčná, protože jsem angličtinářka a vedle Montessori pedagogiky mě zajímalo i dvojazyčné vzdělávání. Takže nejsme projekt, který by se změnil v bilingvní program. Byli jsme založeni jako bilingvní program. A myslím, že to byla určitě výhoda, když mluvím s jinými školami, které se na této cestě teprve mění. Myslím, že je to dokonce daleko více obtížnější. Ale myslím, že pro mě bylo velkou školou hledání správného personálu, lidí, kteří přicházejí z různých zemí, lidí, kteří se usazují někde jinde, v jiné zemi, v jiné kultuře a obtíže, které přitom mohou mít. Takže vybudování silného, pevného a dlouhodobého týmu vyžadovalo hodně tvrdé práce a přemýšlení a pak také obtížnost uplatnění principů Montessori. V tom dvojazyčném prostředí nebo v prostředí s anglickou imerzí, což je v našem případě. Naše děti od 0 do 6 let jsou v prostředí s anglickou imerzí. A to byl neustálý boj. Myslím, že jsme v průběhu zkoušeli různé modely, kdy jsme měli ve třídě španělsky mluvící osobu a ve třídě anglicky mluvící osobu v tom našem základním programu. Myslím, že jsme vyzkoušeli všechny modely, které vás napadnou, než jsme se ustálili na modelu, který máme teď a který možná vysvětlím později. A pak také zjištění, že vaše jazykové cíle, pokud chcete dosáhnout jazykových cílů v našem případě, které jsme si stanovili, tedy aby děti na konci základního programu uměly plynule akademicky mluvit španělsky i anglicky, tak to vyžaduje strašně moc času. Na práci na 2 jazycích je potřeba opravdu spousta času, takže u jiných částí učebního plánu nebo programu musíte zvážit, co vypustíte. V našem případě například nastal okamžik, kdy jsem si uvědomila, že máme obohacující program a ten jsme prostě museli vypustit, protože děti potřebovaly více času v Montessori prostředí v pracovním cyklu, protože si tak mohli užít všechny Montessori aktivity, protože jsme zjistili, že když jsme měli obohacující program v druhém pracovním cyklu na základní škole, děti se věnovaly práci s jazyky a matematice a opravdu důležitým věcem, ale nebavily je věci jako pečení chleba nebo komunitní setkání. Prostě na to nebyl čas. Takže to byl pro nás
opravdu klíčový okamžik, když jsme se rozhodli opustit obohacovací program a zaměřit se na pracovní cykly. Můžete prosím lidem vysvětlit, kteří nemají tolik zkušeností, vysvětlit, co si představujete pod pojmem obohacovací program? Dobře. Obohacující program je, když děti dělají kurzy nebo hodiny, často vedené učitelem, takže to není Montessori, nedělá se to v Montessori prostředí. Měli jsme například divadlo, robotiku, hudbu, tanec a podobné věci, což jsou báječné aktivity a opravdu bych si přála, aby byl čas dělat všechno, ale děti také potřebují čas na volnou hru na zahradě a potřebují, aby se necítili uspěchané a pod tlakem při všem, co dělají. To je opravdu důležité. Takže ano, obohacovací program je takovou aktivitou. Hodně Montessori programu to dělá, někteří jim říkají mimoškolní aktivity, možná je to jiný způsob, jak je popsat. Dobře, děkuji. A ještě jedna otázka, Lucy. Takže když jste se před 10 lety, když jste se právě chystal otevřít svůj program a rozhodli jste se, že chcete, aby vaše škola byla dvojazyčná, kam jste šla pro inspiraci? Jak jste věděla, jak by měla dvojazyčná škola vypadat? Co by tam mělo být? No, předtím jsem pracovala v bilingvních školách, které nebyly Montessori školami. Takže tam jsem pozorovala a hodnotila a díky vlastní práci ve třídě jsem viděla věci, o kterých jsem si myslela, že nejsou pro děti zdravé a co je pro děti správné, takže řekněme, že součástí mého poslání bylo vytvořit Montessori školu, která má bilingvní program nebo imerzní jazykový program, který respektuje vlastní kulturu a jazyk dětí. Dobře. Děkuji. A když říkáte, že to trvá dlouho, hodně času, co to je v číslech, aby lidé měli představu? Získat tým zaměstnanců nebo co? No, řekla bych, že asi jsme v tomhle smyslu v našem modelu a praxi a v našem týmu docela stabilní už asi 3 roky. Takže to je tak 6 nebo 7 let. Okay. Takže zpět k původní otázce, co je největší úskalí v této práci, které vás napadá? Nevím, jestli chce začít Hanka nebo Alexandra. Tak Hanka. I have to continue with the pitfalls or with my history of our school. Well, if you feel they are connected, just go ahead and speak about both. But the first question. Mám začít s úskalími nebo s historií naší školy? Pokud máte pocit, že to spolu souvisí, tak klidně mluvte o obou, ale první otázka, na kterou jsme chtěli odpovědět, je, jaké je největší úskalí. Myslím, že to není jen jedno největší úskalí, ale že je to všechno spojené, ale jde o některé oblasti. Je to o týmu, je to o kultuře, kde máte školu, je to o dětech, odkud jsou původně a obecně o kultuře školy a o tom, jak chcete implementovat angličtinu a co je vaším prvním cílem a co je pro vás a pro tým opravdu bilingvní a jestli máte učitele, kteří jsou schopni to udělat podle vašich cílů. Takže to největší úskalí je pořád o lidech. Můžete mít jakýkoliv sen, který byste pro svou školu chtěli mít, ale musíte mít opravdu správné lidi na správných místech. Takže naším největším úskalím bylo mít opravdu dobré lidi, ne dobré, ale jako opravdové profesionály. A nejen to, že jsou schopni mluvit anglicky. To byly také naše začátky a první kroky. Prostě nějaká pomoc s angličtinou, ale oni opravdu musí umět i angličtinu jako druhý jazyk pro naše děti a nejenom to, že mluví anglicky. Takže to bylo to největší úskalí, jedno z největších na začátku a pořád je, protože to je pořád to, co musíte mít v hlavě, když chcete mít další třídu nebo
další oddělení nebo všechno. Takže pořád je to o lidech. Takže je to jako na jedné straně máme představu, jak by to mělo být a jak by to mohlo být a co chceme, ale pak realita je jiná, protože nemáme ty lidi. Je to opravdu těžké, protože víte, jsou to krásné vize, ale pak ta druhá věc, co je možné, že? A taky největší výzvou bylo také to, že můžete mít nějakou představu, nějaký sen, ale realita je úplně jiná a můžete najít ty správné lidi, ale pak se musíte zamyslet nad svým snem a svými cíli, jestli jsou to opravdu správné cíle pro současnou situaci s těmito velmi dobrými lidmi. Takže to je pořád, musí to být hodně flexibilní a musíte být kdykoliv schopen upravit své cíle podle situace nebo situace podle nových cílů, protože máte děti a máte během té doby nějakou jinou situaci. Takže to musí být, možná pro vedoucího to musí být pořád v hlavě. Že to musí být opravdu upravováno podle situace a podle skutečných dětí ve škole a skutečného týmu. Protože jedno je sen, ale druhé je realita. Takže je to hodně o přizpůsobení a flexibilitě a být schopen to udělat. Ano, děkuji. No vidím, že Alexandra je jako opravdu ochotná také něco říct. Chci říct, že se opravdu velmi dobře stotožňuji se všemi věcmi, které byly doposud řečeny. Ano, takže na samém začátku jsme chtěli, protože jsme také začali jako Lucy, jako dvojazyčný program před 7 lety, a chtěli jsme mít, myslím, že jsme nikdy nechtěli mít 50/50 angličtina a němčina, ale naše děti potřebují hodně mluvit anglicky. Když od nás odcházejí po 6. třídě, protože jsou 2 místa, kde většina našich rodin pokračuje s dětmi ve škole. A obě končí v té mezinárodní maturitě, která je většinou v angličtině a tak opravdu musí umět velmi dobře anglicky, když od nás po 6. třídě odcházejí, protože v 7. třídě v nové škole se biologie, matematika a všechny tyto předměty už učí v angličtině. Takže jsme chtěli založit tuto školu s opravdu silným vlivem angličtiny a tak si myslím, že pro mě největším úskalím bylo to najímání kvalifikovaného personálu. Jako Lucy začala na začátku, protože jsem měla takový ideální svět, že máte učitele a ten učitel je jednak vyškolený v Montessori a jednak je schopný působit jako rodilý mluvčí, ale ve skutečnosti bylo nesmírně těžké tuto kombinaci najít. A pak jsem ji vlastně opravdu našla hned na začátku a ano, nebylo to tak jednoduché, protože je to takový ten kulturní respekt. Ten učitel, jak myslím, že Hanka říkala, že pochází z jiné kultury, má jiné zázemí. Takže tam je to další výzva, jak toho nového člena začlenit do kolektivu, do naší komunity. Takže ten nově příchozí musí být přizpůsobivý a také právě ten stávající personál. Potřebují vysokou úroveň a empatii a tak dále, aby se ten nový člen mohl cítit dobře v nové komunitě a myslím si, že je to velmi citlivé prostředí a tak pro mě to bylo těžké. Byl pro mě malý prostor na to dodatečně trvat na Montessori kvalifikaci, takže jsme potřebovali opravdu člověka, který zapadne do týmu, který zapadne do naší komunity a já jsem se nikdy nesetkala s někým, kdo je dostatečně Montessori kvalifikovaný, kdo má všechny tyto vlastnosti. Takže si myslím, že jsme šli do vyšší ne Montessori kvalifikace učitele, aby byli rodilí mluvčí a to, co po nich vždycky chci, je, aby byli ochotní se učit, aby pokračovali v učení, aby se zapojili do Montessori pedagogiky a když jsou otevření tomu, aby se učili o této pedagogice a když ji skutečně implementují potom ve třídě, tak si myslím, že tito členové jsou stejně cenní v kolektivu jako formálně vzdělaný člověk. Takže si myslím, že je velmi dobrá zkušenost, kterou jsme s nimi udělali, takže si myslím, že za těch 7 let jsme to s přijímáním zaměstnanců došli jsme k závěru, že nejde o to najít dokonalého průvodce, jde o to, abychom vytvořili prostředí, kde se všem zúčastněním může dařit a můžeme se od sebe navzájem učit a pak můžeme společně růst. A myslím si, že to je to hezké, že teď máme další dobrý tým.
Je to opravdu zajímavé a myslím, že to stojí za to zdůraznit pro lidi, kteří nás poslouchají, že to, co jsem slyšela, že vy všichni říkáte, že když budujete dvojazyčný program, není to jen tak přemýšlet o pedagogice a o tom, co děláte s dětmi, ale jedním z nejdůležitějších aspektů je uvědomit si, že budujete vícejazyčný a multikulturní tým a že se v první řadě musí sejít dospělí, musí si rozumět a vydáváte dohromady lidi z různých kultur a z různých zemí. Někoho možná, kdo možná nemluví jazykem místa, kde se nacházíte a všechny tyto věci jsou pro úspěch programu tak důležité. Takže nejde jen o pedagogiku Montessori a jazyk, ale i o toto. Velmi důležité. Vidím, že to je asi jedna z nejtěžších věcí, ale neřekla bych, že to není Montessori pedagogika. Myslím, že naše úplně základní vrstva je ta mírová pedagogika od Montessori. A myslím, že to, co jste teď shrnula, že budujeme tým, multikulturní tým, to je celé Montessori, ale není to o tom, že bychom dělali prezentaci s rámcem. Přesně tak. Ano. To je to, co říkám. Víte, všechno, co vím teď, bych chtěla vědět před několika lety, protože jsme začínali jinak, s jiným očekáváním a jinými myšlenkami, jak bychom mohli začít a jak musíme začít. A bylo to úplně jiné, ale teď už vím, jak musím pokračovat. Takže to, co bych ráda přinesla, například prostřednictvím těchto rozhovorů, abych přinesla ostatním školám, že dobře, můžete se inspirovat našimi chybami, jsou to opravdu úskalí během těch několika posledních let, protože to bylo opravdu těžké a na začátku to bylo dobře, někdo s angličtinou, jak už jsem říkala, někdo dobře anglicky mluvící asistent, to bude skvělá první pozice pro nějaké první kroky s angličtinou v naší školce, protože my jsme původně česká škola, na začátku jsme byli opravdu jenom česká škola bez angličtiny, bylo to rodinné centrum a škola a pak v průběhu dalších let jsme se snažili budovat ten dvojazyčný systém až do dnešní doby. Takže na začátku, myslím, že to bylo 2015, 14, nevím, 15 možná, to byly první kroky s angličtinou tady u dětí v mateřské škole. A bylo to s asistencí a nefungovalo to. A s těmi bilingvními dětmi to nějak fungovalo a už jsme tady měli nějaké děti s angličtinou, ale první problémy byly, že neměli žádný vztah s dětmi, protože české děti nerozuměly jim, takže ten vztah s dětmi, to je další velká výzva. Aby lidi rozuměli, můžete prosím popsat ten model, aby lidé věděli, co říkáte, když říkáte s asistenty, kdy jsou jejich rodilí mluvčí angličtiny, jenom dát trochu pozadí a začínáte vyprávět ty příběhy, takže prostě pokračujte a vyprávějte ten příběh, dobře, jsme v tom. Jen se musíte ujistit, že lidé rozumí tomu, co popisujeme, takže prosím. Situace byla taková, že jsme byli Češi. Měli jsme češtinu na zahradě a batolata a základku a zavedli jsme 2 anglické asistentky, jednu do mateřské školy a jednu do základní školy. A ty měly asistovat 2 hlavním učitelkám v dopoledních kruzích nebo odpoledních kruzech. U nějaké komunikativní angličtiny, při denním režimu, denní konverzaci a tak dále. Ale děti jim vůbec nerozuměly. Takže ty asistentky musí být také nejenom asistentky učitelce, u nějakého, já nevím, tisku nebo něčeho, ale opravdu asistovat ve třídě a být nápomocné dětem. Ale když děti nerozumí, tak asistentka takže neměli žádnou možnost vytvořit si s dětmi vztah. Takže ty děti nechtěly jít pro pomoc, nechtěli je kontaktovat, takže mezi nimi neprobíhaly žádné rozhovory. Takže první cíl mít nějakou příležitost, aby byli schopni poslouchat angličtinu a rozumět a diskutovat s nimi. Nebylo to proto, že by spolu nemluvili a s některými dětmi měli to spojení, že mluvili anglicky,
ale pro vytvoření kultury s angličtinou to nestačilo. A oni taky nebyli moc spokojení, ti asistenti, ta anglická asistentka, protože neuměli česky a pro ten tým to bylo velmi těžké, protože jsme najednou měli někoho s angličtinou, který nerozuměl česky a ty týmové schůzky a rozhovory a diskuze, jak to udělat, byly těžké pro každou stranu, pro všechny. Jo, to byl ten náš začátek. A už víme, že to není jenom o těch diskuzích a rozhovorech během dne, ale že musí mít nějaké Montessori zázemí. Takže oni měli nějaký asistentský kurz nebo něco takového, ale pořád to nebylo přes ty materiály, nevěděli, jak s dětmi pracovat a jak asistovat. Ale první je Montessori, že se mohou propojit navzájem prostřednictvím materiálu, ale oni nebyli schopni to udělat. Takže pak jsme pokračovali s hledáním někoho jiného, protože oni nebyli spokojení a my jsme věděli, že to nemůže fungovat tak dobře, jak jsme chtěli. Takže jsme našli někoho jiného. Našli jsme z našeho školení vyškolenou učitelku pro mateřské školy 3 až 6 let. Byla vyškolená s angličtinou, nerodilá mluvčí, ale myslím, že byla původně z Ukrajiny. A bylo to skvělé, protože si dokázala představit, jak je těžké pro děti naučit se druhý jazyk. Nebo, víte, ne rodný jazyk, ale druhý jazyk. Takže to bylo trochu užitečné, ale další věc, co jsme zjistili, že jsme neměli žádné materiály pro angličtinu, jako druhý jazyk. Protože je trošku jiné, protože máte anglické materiály z Alp pro jazyky, který jste a máte jako rodný jazyk, ale je to tak nějak jiná práce, než když se ho potřebujete naučit jako druhý jazyk. Takže jsme měli v mateřské škole vyškolenou Montessori průvodkyni angličtinou, ale bez jakýkoliv zkušeností a znalostí, jak na to. A to bylo další úskalí. Takže během této doby jsme sbírali ty zkušenosti. To bylo nejen o tom najít ty správné lidi, ale také mít spoustu materiálu a diskutovat s lektory školení, jak to udělat v naší kultuře, s naším jazykem a jak vytvořit prostředí pro druhý jazyk ve třídě. A to byla výzva na mnoho let a bylo to v mateřské škole a dodnes je to stále i téma pro základní školu. Co je lepší? Protože jsme měli několik let také rodilou, ne rodilou, ale anglicky mluvící učitelku v batolecí komunitě. A vytvořili jsme školu, kterou už máme na základní škole. Děti z bilingvních batolat v mateřské škole. Takže pak můžete mít lepší první pozici pro učební plán na základní škole. Teď je to lepší, protože teď máme na základce děti, které jsou zvyklé používat druhý jazyk, angličtinu v rozhovorech, jsou schopné se dorozumět, ale trvalo to dlouho a spoustu let, aby se nebáli, aby opravdu byli schopné nějak komunikovat, aspoň se dorozumět. A hodně to změnilo atmosféru ve škole. Takže je opravdu nezbytné, aby ty děti měly dvojazyčné prostředí ve škole hned, jak tam přijdou, když jsou v kojeneckém kolektivu. To říkáte, že? Když jim je 15 měsíců a přijdou tam, mají anglicky mluvícího průvodce, pak je to úplně jiná hra, když přijdou na základní školu.
když je to nové dítě, které přichází na základku, nebo nové dítě, které přichází na základku tak a nemá žádnou předchozí zkušenost. To je opravdu zajímavé. Takže můžete popsat a pak se zeptáme na příběhy ostatních účastníků, jaké jsou modely v jednotlivých věkových úrovních právě teď, jenom stručně, aby lidé jako věděli, co děláte na jednotlivých úrovních. Jo. V batolecí komunitě a v mateřské škole máme v každé třídě česky a anglicky mluvící průvodce. A minimálně mají asistenční kurz anglicky mluvící průvodce. Jsou to minimálně asistenti. A náš model je takový, že mohou být ze zahraničí, ale musí alespoň nějak rozumět česky. Nebo jsou to původem Češi s perfektní angličtinou, takže mluví celou dobu anglicky, ale jsou schopni dětem pomoci, protože jsou schopni propojit s jazykem a děti se jich ptají třeba česky, ale rozumí anglicky, protože mají anglické odpovědi. Takže bilingvní teď pro nás znamená, že jsme schopni spolu mluvit oběma jazyky. Víte, v celém Andílku a v naší škole nepřevládá jenom angličtina, ale jsou schopni být propojeni i s češtinou. A na základní škole, protože také bojujeme i o zkoušky na střední školy, víte, po základní škole a pubertální program, nebo po základní škole, protože by chtěli pokračovat na gymnázia. Takže potřebujeme mít stále velmi dobrou kontrolu. Takže angličtina tu není dominantní, protože oni nejsou schopni potom mluvit v obou jazycích velmi dobře, ale mluvit podle akademických dovedností, být úspěšný v obou jazycích. Takže je to na potenciálu každého z dětí. Takže u nás je dominantní jazyk čeština, ale s velmi vysokou úrovní angličtiny, každodenní angličtina v obou třídách. A máme v obou třídách základní školy mají vyškolené učitele češtiny a i angličtiny nebo anglické lektorky bez vzdělání, ale s Montessori zázemím a s asistentskými kurzy, s asistentskými certifikáty. Ano. A snažíme se zlepšit děti s úrovní a dovedností ESL angličtiny a pak mít Montessori prezentace prostřednictvím Montessori diplomového kurzu. Moc vám děkuji. Dobře. Alexandro nebo Lucy, kdo chcete pokračovat ve svém vyprávění? Já budu pokračovat. Ano. Bylo opravdu zajímavé poslouchat Hančiny zkušenosti. A napadlo mě, že to opravdu mě napadlo je, víte, rada pro nové školy, že se nutně nemůžete vyhnout těmto nástrahám, protože to, co jsou, je křivka vývoje. Vy potřebujete čas, roky musí uplynout a jeden z opravdu dobrých důvodů, jak Hanka podotkla, je ten, že profil dětí a jejich jazykové dovednosti nejsou stejné, když jste v prvním nebo druhém roce vašeho programu. Jako když víte děti, když tam jsou už mnoho let. Náš základní program v prvním roce, náš základní program je starý 7 let. A musel být úplně jiný než model, který máme teď. Takže si vzpomínám, že jsme nejdřív začínali s průvodkyní Montessori, ale první, co jsme si uvědomili, bylo to, že ta osoba neumí pracovat s dětmi, jejichž mateřským jazykem není angličtina. Takže to byla anglicky mluvící průvodkyně a to prostě nefungovalo, protože neuměla a nebyla schopna přizpůsobit své prezentace těmto dětem. Takže jsme pak přešli na model, kdy jsme měli španělsky mluvícího průvodce a anglicky mluvícího průvodce, oba vyškolené ve třídě. A jeden z průvodců vedl některé předměty a jeden z průvodců vedl ostatní předměty. Takže kulturní předměty byly ve španělštině, což bylo pro velkou většinu dětí první jazyk. A matematika a výtvarná výchova byly v angličtině. Zjistili jsme, že děti tíhnou ke španělsky mluvícímu průvodci, měli k nim blízký vztah,
oblasti, ve kterých pracoval anglický průvodce, se jim příliš nelíbily, takže jsme měli děti, které nebavila matematika, protože byla vedena v jiném jazyce. A tak jsme se museli zamyslet znovu. A to jsme dělali několik let. Pak jsme zkusili jiný model, ale také podobný se španělštinou a stalo se opět to samé. Děti vždy tíhnou k rodnému jazyku. Tehdy jsme se rozhodli, že to opravdu musí být imerzní program a rozhodli jsme se, že všichni naši průvodci, v našem případě, protože jsme chtěli velmi vysokou úroveň angličtiny na konci základní školy, že všechny prezentace pro děti musí být v angličtině. Je to školní jazyk. Je to jazyk třídy. A to zejména v Kordobě, protože to není příliš mezinárodní prostředí. Takže děti se s angličtinou mimo školu příliš nesetkávají. Tohle je jediné místo. A to, co máme teď, jsou asistenti, kteří mluví španělsky, ale mají perfektní angličtinu. Takže používají angličtinu neustále, kromě případů, kdy s dětmi pracují na španělském jazyce nebo španělské historii a španělském zeměpisu. Takže to jsou různé fáze, kterými jsme si prošli, ale jo, určitě myslím, že pro nové školy je potřeba. Jestli si dokážete představit, kolik let to trvá. A také mějte na paměti, že cíle vašeho programu nemohou být stejné. První rok, jako budou v 5. roce nebo v 10. roce. Kvůli tomu, co říkala Hanka, děti jsou úplně jiné. Chci říct, mít imerzní program v angličtině v kojenecké komunitě a Children's House je pro mě opravdu, ale opravdu přínosné pro elementární program, což je přesně to, co jste říkala. Teď je to ale úplně jiné. Naše základní komunity fungují opravdu dobře, protože velká většina dětí přichází z našich bilingvních programů v kojeneckém věku a stále přijímáme děti, které přicházejí později, bez těch jazykových znalostí, ale děláme to tak, že pokud přijde dítě ve věku 5 a více let, vytvoříme pro něj individuální jazykový plán. Takže má jinou trajektorii v jazykové prezentaci a práci s jazykem, než děti, které u nás začínaly, když byly malé. Takže jo, rozhodně hledání věcí. Nakonec jsme se rozhodli, že nejlepší, co můžeme udělat, je najít lidi, kteří žijí v místě, kde máme školu, ale kteří mluví anglicky. Nemusí to být rodilý mluvčí, víte, jeden z průvodců našich dětí je Brazilec, ale mluví perfektně anglicky a často dostáváme životopisy od lidí, kteří jsou třeba učiteli angličtiny v okolí Kordoby, ale jsou to učitelé, kteří mají pocit, že práce v akademických nebo podobných věcech trochu neuspokojuje. Chtějí dělat něco s dětmi a pracovat s nimi trochu komplexněji. A to jsou skvělí kandidáti na to, aby byli vyškoleni jako Montessori průvodci. Takže jsme už několikrát udělali to, že jsme přivedli takové lidi s tímto profilem z místních komunity, takže už jsou usazení a mají tady kořeny. Zaměstnáme je třeba na rok jako asistenty nebo dokonce na částečný úvazek, abychom je poznali a zjistili, jestli opravdu mají profil, který hledáme a také, aby se oni seznámili s tím, co Montessori opravdu je, abychom zjistili, jestli je to opravdu to, co je bude bavit a v této fázi pak zvážíme financování jejich školení na průvodce a pak se je chceme udržet. Takže to je jen spousta práce, abychom se ujistili, že jsou všichni opravdu spokojení. To je příběh na jindy. Přemýšlím také o rodičích, ale možná se můžeme vrátit k tématu rodičů později. Děkuji ti, Lucy, za sdílení. Zachytila jsem nějaké podobnosti jako vzory mezi tím, co říkáte. Opravdu mě zajímá, o co se Alexandra podělí, abych zjistila, jestli tento trend pokračuje. Takže Alexandro, pokračujte, prosím. Ano, jsem tak trochu ve všech těchto příbězích od všeho trochu. Takže jsme začínali před 7 lety jako německy mluvící instituce. Angličtina byla od začátku velmi silná, ale v Rakousku není možné založit mezinárodní školu, takže musíte mít němčinu jako hlavní jazyk.
protože tyhle mezinárodní školy s angličtinou jako hlavním jazykem mají jiný právní status a v Rakousku to takhle nejde. Takže je vždycky potřeba, abyste jako malá soukromá škola začali z právního hlediska jako německy mluvící instituce. A tak od samého začátku jsme měli velmi úzkou spolupráci s nedalekou základní školou, která existuje 25 let a má spoustu rodin a opravdu dobře usazených a super průvodců, ale bez angličtiny. A to je i teď. Takže to je náš jiný začátek ve srovnání s Hankou a s Lucy, protože naše děti přicházejí do první třídy a neumí skoro žádnou angličtinu. Takže vždycky začínáme od nuly, což je jak to je. A takže jsme měli na začátku naší školy takovou velmi snadno vypadající vizi. Budu mít německy mluvícího průvodce ve škole, což jsem byla na úplném začátku já, a pak budu mít Montessori vyškolenou anglickou rodilou mluvčí a obě děláme ty prezentace, pracujeme s žáky, jedna z nás pracuje anglicky a druhá německy. A rychle jsme zjistili, že to splňuje výzvy ze strany našich malých žáků, protože, jak říkala Lucy a Hanka, neměli jsme potřebnou úroveň angličtiny, takže nemohli sledovat výuku. Takže nám bylo jasné, že nedělají navazující práci, že si nevybrali tu práci. Takže jsme to zkusili jinak. Měli jsme pak model, že já prezentuju věci v němčině a druhý průvodce následuje o několik dní později v angličtině. A opět jsme se setkali s výzvami, protože děti opravdu nemají zájem poslouchat úhly pohledu dnes v němčině a druhý den v angličtině. Prostě je to nezajímá a nedělají žádnou následnou práci. A pak v určitém okamžiku nepřišli ani na hodinu angličtiny. A tak jsme se samozřejmě chtěli držet Montessori principu, jako je svobodná volba práce, takže jsme museli přehodnotit náš přístup. Takže jsme se posunuli zpátky a začali jsme s konverzací s dětmi. Dělali jsme veškerou práci ústně na začátku, opravdu jsme se hodně posunuli jsme se zpátky a začali jsme učit angličtinu jako jazyk. A to jsem jenom já dělala Montessori prezentaci ve všech předmětech a to fungovalo opravdu dobře. Protože možná bych měla na úplném začátku mé školy jsem měla také hodně diskuzí s tím, protože vždycky byla rodina, kde bylo málo němčiny, nebo tam bylo málo angličtiny, bylo opravdu těžké najít nějakou cestu uprostřed, se kterou by byla každá rodina spokojená. Bylo to opravdu těžké. A když jsme začali s tím, že učíme angličtinu jako jazyk, děti měly spoustu zábavy s angličtinou, opravdu stále ve frontě u stolu učitele angličtiny, protože byly tak dychtivé mluvit tímto cizím jazykem, mluvit s tím člověkem z jiné kultury. A to bylo jednodušší, protože to nebyla práce pro Montessori vyškolenou osobu, protože tam nebyly opravdu na prezentace, takže jsme měli místní osobu, která se provdala za Američanku, která se provdala za Američana, ta je pořád s námi a je tady dobře zabydlená a pro děti je to velká zábava, že s ní vedou ty anglické rozhovory a hry a všechno a teď si opravdu vybírají angličtinu. A velmi brzo jsme dostali zpětnou vazbu od rodičů, že se děti snaží doma mluvit anglicky, protože je to opravdu bavilo. A tak v průběhu let si myslím, že jsme tento přístup udrželi. Stále se zaměřujeme na výuku angličtiny primárně jako jazyka a pak máme nyní jazykové materiály, jak říkala Hanka, máme všechny ty materiály v angličtině, ale ty jsou, když jste rodilí mluvčí v angličtině. Takže jsme potřebovali další materiály a myslím, že teď jsme na úrovni, že naši zejména žáci na vyšším stupni základní školy mají velmi dobrou úroveň v angličtině a přicházejí na tuto úroveň na základě volného výběru práce, což je pro mě vždycky taková příjemná věc. Máme celou kuchyň, která je celá v angličtině, když vaří, výtvarky. Učitelé výtvarné výchovy mluví jenom anglicky, takže je tam hodně angličtiny kolem a jsou tam někteří lidé, které děti mohou prostě oslovit anglicky, což funguje velmi dobře.
A myslím si, že teď jsme si mohli se rozšířit obzory. Takže jak Lucy říkala, vždycky je to cesta, kterou se vydáte. Myslím si, že naši starší žáci už mají takovou úroveň znalostí, že bychom mohli jít do větších projektů, do výuky předmětů v angličtině. Myslím si, že jsme zase na jedné z těch křižovatek, kde bychom se mohli posunout hlouběji do předmětů. Ale na druhou stranu zase s příštím měsícem k nám nastoupí nová učitelka angličtiny a ta opět nemá Montessori vzdělání a opět už avizovala, že si sebou přinese spoustu materiálu, protože má s výukou angličtiny velké zkušenosti, takže je tady pořád taková vlna. Můj vlastní přístup k výuce je ten nejlepší a já ho ráda přinesu do vašeho prostředí a pak jsme zase v tom personálním a týmovém budování, že máme už materiály, že máme ve škole učitelku, která pracuje, takže i budeme muset zase všechny skloubit dohromady, což bude zase nějakou dobu trvat. A to si myslím, že je permanentní probíhající proces. A není tak šťastný, jako bych řekl, že polovina mého anglicky mluvícího personálu je velmi stabilní a ta druhá ne. I ten minulý rok za mnou přišel šesták a byl to náš žák od samého začátku, takže byl tady celých 6 let a přišel za mnou a říká: Alexandro, víte co, za ty roky, co jsem tady, měl jsem 8 učitelů angličtiny. A já jsem si říkala, wow, a pak jsem to spočítala a ano, měl pravdu, jo. Musíte pracovat s tím, co máte, že jo? Chci říct, že nejsme zázraky a není to jako, že to můžeme prostě takhle zařídit. A obzvlášť ve vaší situaci, když to, co jste popsala, když máte děti, které k vám přijdou bez angličtiny, tak si nemyslím, že je možný je prostě jako hodit do vody, že budou s anglicky mluvícím průvodcem a myslet si, že to udělá zázraky. Budou dělat přesně to, co jste popsala. Půjdou a budou mluvit s někým, komu rozumí. A je normální, že si vyberou cestu nejmenšího odporu. Prostě dělají to, co chtějí dělat. A právě o tom je Montessori, že musí taky pochopit, že jedna z věcí, o kterých jsem přemýšlela, a každý z vás to v určitém okamžiku zmínil, o jazykovém kontextu školy. Takže když oni, jako říkala Lucy, víte, mimo školu nemají potřebu angličtiny. Jak tedy pomoci dětem pochopit, že je důležité učit se anglicky, když opustí školu a nemusí ji používat? Tak to bychom se možná mohli pomalu pustit do tématu práce s rodiči. Když jsem vás slyšela, vás všechny 3, tak mi hlavou běželo: Pane Bože, jak to vysvětlíte? Jak byste odpověděli a řekli rodičům, jaký je náš požadovaný výsledek, když každé dítě je jiné, každá rodina je jiná. A stále se to vyvíjí. Jak tedy jednáte s rodiči? Jak jim říkáte, jaký je váš jazykový model a jak pak odpovídáte na jejich otázky, když jejich dítě nemluví anglicky tak, jak oni chtějí? Co děláte s rodiči? Jaké jsou vaše zkušenosti? Myslím, že to musí být opravdu těžké. Dělala jsem sezení s rodiči, kde jsem mluvila o osvojování jazyka a jeho vývoji. To jsem dělala několikrát, spíše na začátku než teď, protože většina rodičů je s námi už dlouho a ví, jak to funguje. Ale ano, zvládat očekávání rodičů je obtížné, zejména proto, že mohou být takový, myslím, že to říkala Alexandra, víte, někteří rodiče chtějí jednu věc a jiní rodiče chtějí jinou věc. Moje rada je, abyste si byli jisti tím, jakou školu jste si vybrali a sdělili to rodičům. Nemůžete se přizpůsobovat podle toho, co rodiče požadují, protože požadavky jsou různé. Samozřejmě, pokud existuje společná starost, ale také si myslím, že pokud rodiče pochopí, že jako škola nebo jako tým vedení neustále přezkoumáváte svou praxi, pozorujete, co se děje, neustále se snažíte věci zlepšovat, tak pokud se vám podaří navázat tento vztah důvěry, pak je to velmi užitečné. Takže si myslím, že buďte tak trochu upřímní, ale samozřejmě někteří rodiče považují změny za obtížné, protože měla jsem několik případů rodičů, kteří říkali, no, když to měníte, bylo to předtím špatně, byla jste
předtím chybná, dělali jste to špatně a já na to, že jsem se to naučila. Ano, určitě se pořád učíme a měníme. Mýlila jsem se předtím, tehdy jsem si myslela, že mám pravdu. Ale ano, myslím, že je hodně složité jednat s komunitou rodičů. Ale to, co jsi říkala o důvěře, to je podle mě strašně důležité. Vědět, že děláte to nejlepší, to je to, s čím teď experimentujeme. Neexistuje žádný ideální model, který by naše škola mohla následovat. Tohle všechno je všude na světě na úplných začátcích a buď se vám to líbí, nebo ne. Takže i vy máte na výběr. Takže ano. Hanko, určitě chceš něco říct. Jo. My jsme to měli v těch dobách dost těžké, protože jsme začínali jako česká škola a rodiny jsou s námi třeba 10 let, takže během jejich pobytu tady měli každý rok trochu jiné podmínky pro ně. A jak říkala Lucy, dobře, předtím bylo něco špatně, že jste to změnili, ale protože tady bylo víc a víc angličtiny, tak byli spokojení. Víte, a ti rodiče teď, kteří teď začínají, tak očekávají tu angličtinu už na všech odděleních. Takže během té doby to bylo trošku náročné, jak jim vysvětlit, jak to musí být krok za krokem postavené a proč a s kým. A hodně také anglicky mluvících průvodců tady bylo, jak říkala Alexandra, takže ty změny, ty byly nejvíce citliví na změny každý rok, ale celá škola je dynamická a všichni musíme být flexibilní. Není to jen o angličtině, takže každý rok, když vedete školu, musíte být flexibilní a musíte vše přizpůsobit podle aktuální situace. Takže to nebylo jen o angličtině, ale každý rok se snažíme být lepší a lepší, mít lepší prostředí a témata pro naše děti, ale myslím, že tam největší výzva byla, myslím, že to bylo před 2 lety, když jsme si mysleli, že už jsme v situaci, že dobře, můžeme říct, že jsme dvojazyčná škola a měli jsme nějaké schůzky s rodiči, nějaké online schůzky a měla jsem prezentaci a slajdy a vizi do budoucna s naším programem pro dospívající a že jsme dvojazyčná škola a že budeme mít nějaké zahraniční studenty a tak dále, víte. A to byla katastrofa, protože do té doby si všichni mysleli, že dobře, máme angličtinu a je to normální a děti se dorozumí anglicky a byly spokojené, ale když jsem řekla, že jsme dvojazyční, jejich očekávání úplně vyletěly. Dobře, takže když jste bilingní, proč můj syn není na takové úrovni jako, víte, jako můj soused, nebo já nevím. A začali srovnávat s jinými školami, jestli jsme tak dobří. A protože největší problém, když řeknete, že jste bilingní, každý může říct něco jiného, co je pro něj bilingní. Takže rodiče, oni měli různá očekávání a začali mít na nás opravdu velké nároky. Takže moje slova, že jsme dvojazyční, to ovlivnilo naši atmosféru ve škole, protože rodiče začali mít větší očekávání na naše učitele a bylo to opravdu velmi těžké, protože jsme viděli, že to není jenom v pořádku, jsme dvojazyční, protože jsme měli v každé třídě anglicky a česky mluvící učitele s asistentským kurzem nebo s diplomem a tak dále, ale zničilo to atmosféru a my jsme začali ne úplně od nuly, ale museli jsme jim víc a víc vysvětlovat, co je pro nás opravdu dvojazyčné. Ale to vytváří i situace ve škole, že jsme se opravdu zastavili. Začali jsme mít schůzky se všemi anglicky mluvícími učiteli napříč budovou a naše hlavní metodika začít vytvářet to, co pro nás znamená být bilingní,
nebýt bilingvní, ale mít angličtinu a kontrolovat ve všech odděleních naší budově. A začali jsme vytvářet větší strukturu, co to znamená a jaké jsou cíle pro jednotlivá oddělení, pro batoleta, od mateřské školy, pro základní školu a pro dospívající. A protože jsme také ve stejné době začali provozovat program pro dospívající a jejich očekávání byla také větší, nejen očekávání pro základní dítě, ale i pro dospívající a jak je můžeme připravit na střední školy. A my jsme se snažili opravdu celou dobu přemýšlet o tom, co pro nás vlastně znamená být bilingvní školou, ale podle Montessoriovské práce nebýt pouze školou s velmi vysokou úrovní angličtiny, ale stále mít montessoriovské pilíře a Montessori principy ve všech segmentech a v každé třídě. Takže jsme začali přemýšlet o angličtině prostřednictvím Montessori. A to bylo i dříve, to bylo během celé naší historie s angličtinou, ale co to znamená, je, jak chceme také vysvětlit rodičům, co to pro nás znamená. Takže naše vysvětlení pro rodiče je, že ne každé dítě si může sáhnout na akademické dovednosti v druhém jazyce. Ne každý, ne na základní škole, možná na střední škole, na univerzitě podle Montessori, na univerzitě, ale podle Montessori musíme je podpořit a podpořit jejich potenciál, takže potřebujeme mít tu úroveň angličtiny, která bude pro každého nějaký standard, který je vyšší než ta státní škole nebo někde, ale pořád je to standard, že každé dítě bude v tom úspěšné a pak podle potenciálu každého z nich mít vyšší a vyšší úroveň akademických dovedností v angličtině. Takže standard pro nás je komunikativní angličtina, že budou umět používat jazyk, budou umět komunikovat a také rodiče byli najednou spokojenější, protože vědí, co to pro nás znamená a vědí také, co znamená komunikativní angličtina. A je to o tolik vyšší než normální angličtina na některých jiných školách, že je to super, ale to neznamená, že to musí být akademické dovednosti, protože to ne všichni zvládnou. Dobře, děkuji. Řekla jste tolik důležitých věcí. 2 věci, které bych chtěla vyjmout z toho, co jste právě popsala, a to, že první z nich je jedna z nejpodstatnějších věcí, jak chápeme slovo bilingvní program jako škola. A musíme to komunikovat s naší komunitou a pak s rodiči. Ale pak to, co jste říkala jako něco, co si myslím, že by mělo být velkou inspirací pro každou školu, která na tom pracuje, projekt, který jste popsala, že jste jako vy, v podstatě jako celá škola, včetně všech stupňů, celý personál, začali společně pracovat na tom, jaká je vaše vize, jak chcete být Montessori, jak chcete být dvojazyční, jak chcete být dvojazyční na všech úrovních a jak můžete spolupracovat jako škola, abyste to dokázali. A vím, že jste vlastně jmenovali člověka, který byl jakoby ústřední osobou pro angličtinu v celé budově, přímo pro jazyk v celé budově a která pomůže všem spolupracovat. A byl to jakoby hlavní projekt pro celý tým, na kterém všichni pracovali. A myslím, že to, víte, je to jako by všichni musí. Není to tak, že ředitel školy rozhodne, že to takhle bude a pak to lidi dělají. Je to o tom, že všichni společně pracujete na tom, co chápete jako bilingvní, co vám vyhovuje, co můžete udělat teď a co chcete udělat v budoucnu. A také pak můžete opravdu dobře komunikovat s rodiči, protože tomu všichni věříte. Takže si myslím, že tento jakoby celoškolní přístup považuji za opravdu inspirativní a opravdu bych povzbudila každou školu, aby pokud uvažuje o tom, že se stane dvojazyčnou, aby na tom začali pracovat všichni společně, nejen jako jeden člověk, jedna třída, jeden ředitel školy, ale celý tým. Alexandro, máte nějaké myšlenky? Děkuji. Samozřejmě. Chci říct, že navážu na vaši první otázku, jaké je to největší úskalí v rozhovorech s rodiči. A u mě to bylo hned na začátku, že jsem neměla ujasněné cíle nebo naše cíle. A to si myslím, že byl ten moment, kdy jsem se zasekla v těch rozhovorech, že nestačí němčina nebo nestačí angličtina.
Pardon. Protože když vím, nebo když víme, co je cílem naší školy, pokud jde například o angličtinu, pak to mohu před rodiči prezentovat. Ale my, především jako vedoucí školy a také můj tým, to opravdu musíme mít jasné, kde je naše cesta, kam chceme dojít. A ve chvíli, kdy jsem měla tuto vizi jasnější, bylo mnohem snazší sdělit rodičům. A pak jsme měli ten model, který opravdu nefungoval na samém začátku s tím druhým anglicky mluvícím průvodcem. A když jsme pak přišli zpátky a změnili jsme to na tu výuku angličtiny, tak jsem to opravdu musela komunikovat rodičům a dělala jsem to na rodičovských večerech a dělala jsem to tak, že jsem to zarámovala, jak naše postřehy, s čím nejsme spokojeni, co chceme změnit a jaký je plán a co chceme, kam chceme směřovat. A pak si myslím, že to prostě můžete prodat s tím, že teď jste rádi, že tu cestu s námi absolvujete, víte, protože jinak myslím, že musíme sbírat zkušenosti a myslím, že to musíte komunikovat otevřeně jako vedoucí pracovník školy, protože rodiče vidí, že o tom přemýšlíte, diskusujete to, že jste otevřeni jejich argumentům, ale také musíte být velmi pevní a zůstat na své cestě, protože je spousta názorů zleva i zprava od rodičů, kteří něco viděli, něco zažili, o něčem přemýšlejí a všichni jsou vítáni, aby se o to se mnou podělili a nakonec rozhodneme, co se bude ve třídách dít. A myslím, že to je ještě doteď, to ještě dneska, než půjdu na rodičovský večer a chci mluvit o jazykovém modelu naší třídě, musím mít jasno, co se děje, kam směřujeme, co chceme změnit nebo co také dobře funguje. A pak se o to podělit s rodiči a dát jim jasný cíl, kam chceme směřovat a myslím si, že oni si to pak mohou vzít za své. Tak zrušující, ano. Ještě pokračujte. Jenom taková drobnost, kterou jsem si nikdy netroufla udělat. Nikdy jsem si netroufla dodat, že jsme dvojazyčná škola. To je na jednu stranu spojeno v Rakousku s těmi právními otázkami, protože dvojazyčná škola už by mohla být ošemetná z hlediska němčiny jako hlavního jazyka, ale na druhou stranu mám také trochu strach z rodičů. Takže za mě my máme hodně angličtinu tak nějak tak a rodiče oni to vnímají tak, že mohou doma zažít, jak ta angličtina u jejich dětí roste, jak je to pro ně zábavné procvičovat angličtinu doma u stolu večeře. Prostě jen tak, protože je to zábava a že nám to dává hodně pozitivní zpětnou vazbu, ale nikdy jsem si netroufla to pojmenovat bilingní program. Musím upřímně říct. Alexandro, máš úplnou pravdu. Kdybych mohla vrátit tu dobu, tak by to bylo jenom v jednom. Jedna prezentace, jedno online setkání a tam to nebylo na webových stránkách nebo někde oficiálně na ministerstvu nebo někde, jenom jedno setkání. Ale myslím, že to bylo dobře, protože to vytvořilo atmosféru a situaci, že jsme se opravdu vrátili a začali od týmu a diskutovali jsme, jak už jsem dříve zmínila. Je to opravdu legrační, protože dneska jsem se ráno probudila s písničkou od Cher, kdybych mohla vrátit čas. Jo, bohužel to nemůžeme a kdybychom mohli vrátit čas, nemohli byste zažít to též. Takže jsem moc ráda za všechny očekávání a zkušenosti, které musíme prožívat. Dobře, hodně. Překročili jsme čas, dámy, takže to začneme balit a já mám poslední otázku a jako vždy, víte, na konci takovýchto rozhovorů je otázka vždy stejná. Kdybyste mohla dát jednu radu někomu, kdo jde po vaší cestě, jaká by to byla? Hanka vypadá, že už ví. Mám v hlavě něco, že to nebude podle cílů vůdce nebo něco takového, ale to, co říkala Alexandra před chvílí. Takže hlavním cílem musí být, aby děti byly s angličtinou spokojené a nebáli se a bavila je a opravdu si jako užívali tu angličtinu nebo druhý jazyk vůbec. Takže to je můj cíl celou dobu, i teď, že budeme vytvářet atmosféru, že to není něco děsivého, že je to něco užitečného a že si to mohou užít, protože
To není naše zkušenost z dětství. Bylo to něco, protože to byla úplně jiná doba. Takže aby se to dětem opravdu líbilo. Myslím, že to je vodítko k tomu, co funguje a co ne. Je to ta lehkost. Opravdu děkuji. Alexandro. Jo, takže moje rada by byla, že byste měli být otevření a důvěřovat lidem s různým kulturním zázemím a věřit v to, že půjdou spolu a pak jo, udělejte to. A Lucy? Myslím, první věc, která mě napadla, byla být odvážná to udělat. A pak taky prostě naučit se všechno, co se dá. Pokud rozumíte tomu, co děláte, pokud si přečtete o tom, jak se děti učí druhý jazyk, pokud rozumíte procesům a opravdu rozumíte Montessori, což si myslím, že většina lidí, kteří budou dělat naši práci, dělá, ale někteří ne. A hodně o tom přemýšlíte, pak se můžete cítit sebejistě, pokud jde o rozhodnutí, která děláte a pokud se vždycky rozhodujete s ohledem na nejlepší zájmy dítěte, pak nemůžete udělat chybu. Děkuju moc. Chci se jen zamyslet nad tím, jak jsem vděčná, že nám program Erasmus Plus umožňuje dělat tyto věci, vést tyhle rozhovory a zvát lidi, jako jste vy, abyste se o ně podělili. Takže vám Erasmus Plus moc děkuji. Vážně, chci říct, že je taková potřeba, aby se tam lidé dozvěděli o tom, jak budovat dvojazyčné programy. Je to jedna z nejzásadnějších věcí s ohledem na to, co se děje venku ve světě, zuří války, lidé jsou v opravdu těžkých situacích a pro nás jako lidstvo je důležité, abychom spolu dokázali mluvit, komunikovat, žít spolu, respektovat se navzájem v našich kulturách a prostředích. A je podle mě ta nejdůležitější věc. Takže Erasmus Plus ještě jednou děkuji a dámy, děkuji vám moc. Jste pro mě takovou studnici inspirace, že to pro mě bylo tak vzrušující, že bychom mohli mluvit ještě další hodinu. Vybereme si jiné téma a uděláme ještě jedno sezení nebo něco podobného, ale teď vám moc děkuji, běžte zpátky do svých škol a ke svým zaměstnancům a ke své práci. Vím, že toho máte hodně na práci. Jste úžasné, děkuji vám a přeju vám krásný den. Děkujeme, Mirko.